Čau lidi, vítám se našeho videa a dneska je to video s Honzou. Zdar. A dneska jsou to typické keci na vůz. Máme roušky, protože se mají nosit. A kdyby vás nějaký kec napad a bude na tomhle videu dost like, tak natočíme druhý díl klasické keci na bungru, nebo jak to pojmenujeme. Prostě půjde o to, že dáme různý scénky a při tý řekneme ty slova, co tady říkáme. Takže užívejte video, dejte like, odběr, napište komentář a do komentáře, když tak napište nějaký kec, co vás napadne. Takže užijte video. Tak čau, jsme tady. Kámo, kámo, tak kde si dostaneš žličák na kolečku, tak já se stanu prezident. Tak kámo, taky něco dělej už. Já za to nemohu. Co tam dělá? Já už to dělat nebudu. Zatopíme si? Nesu jídlo. Zase se to pohlo. Budeš mi pro to kladivo? Jo, jo, dojdu. Hej, nevíš kolik je hodin? Za 2:12. Jo, tak hele, já jdu na oběd, jo. Dobře. Jo. A proč mi to jako nedoneseš, tyvo? Proč? Jako, já si proto půjdu. Se napijem na bunger. Jistě. Kámo, podáš mi tu cihlu? Jo. Dík. A ještě druhou. Počkej, jakou druhou? To jako, no to jo. Chybí. Doneseš mi to kladivo? Jo, donesu. Ale nevíš, kolik je hodin? 12 bude za 2 minuty. Za 2 minuty 12, jo, hele. Já jdu na oběd, jo. Spadnu do té díry.